Ne, to se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí. Song to put on repeat. Asi jo. Uvidíme, co tam bude, budou hrát dál a co vlastně nového říká YouTube. YouTube neříká vůbec nic nového, dobře říká nových hromadu věcí, na divokých kmenech žádný útoky nejdou, takže se můžeme plně věnovat lolečku. Easy. Garen v džungli. Asi chápu, proč je v Ironu, když hraje Garena v džungli. Ne, dobře, tohle to nechci repetovat, tohle to ani momentálně nechci poslouchat. Dáme si něco typical pro stream? Ne, nechcu. To by asi možná šlo, uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Easy. Tak a ještě by ten Garen mohl být jako AFK. A mohl bych to rovnou lívnout. Garen de solo invade no tretko. Ahoj, ahoj, vy vítej tady. Já pak se máme, co jsi dneska dělala, co máš v plánu na zítra a co víkend, který máme před námi. Snížili počet goldů na support itemu, really?
a enemy botová linka nám nějak jakoby asi afkuje. Takže to bude remake, takže jo, GG, zahrali jsme si opravdu velmi dobře. No jasně, enemy AD Kiri afkuje. Byla jsem v práci, zítra znovu a jinak jsem byla doma, uklízela a tak mám se dobře, co ty? Jo, u mě taky dobrý, mám se fanfárovo, tak jako vždycky, čus Davy, vítej tady můj oblíbený moderátore, víš o tom, že jsem ti psal na Instagramu? Jak se jinak máš? Co děláš? Doufám, že jsi vesel stále. Tak za 35 vteřin padne remake. Jo, já makám od pondělí do pátku. Každý den. No, ty vole, yes, jako kdybych to neříkal. Nevím, no, jako... Asi dám honor prostě takhle na random svému AD Kiri. O, počkat! O, hovno! Ono, když je remake, tak dostanu LPčka do plusu, to jsem nevěděl. A já jsem taky dostal honor. O, kurva. Tak to bych se mohl dopracovat dneska zpátky do toho, do bronzu, no i když 21 LPček, to je na 5 her a tolik času na hry nemám. Víš mi lak Yasuo Jigo. What the fuck? Kámo, ty seš prostě kretan, teď mi enemy bannou, vole, Morganu, ty píčo, a já tě vykastruju normálně na fér, asi najdu, vole, kde bydlíš, vole, a vykastruju tě, ty vole. Urvu ti ptáka a narvu ti ho do tvojí vlastní prdele. Nechám tě ho vysrat a pak tě donutím ho sežrat. Cel svičneš se i ty? Proč mi ta hudba hraje tak potichu do sluchátko? Nechci víc? To je lepší. Tak doufám, že nebudu moc zřvat do toho mikrofonu, protože teď momentálně sám sebe ani neuslyším. Party. Tohle se ti jen tak na nějaký DJině nezahrajou. Bra. Caitlyna a Blitz, jo. Ty vole, Draven. My nemáme žádnýho tanka, jo. Ty pičo.
Tak jo. Crim City Nightmare Akali. Zajímavý skin. Pam pam padam da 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 da. Ne, jinak jsem opravdu naprosto normální. Ahoj kuro, vítej tady. Já ti dám takový bububu, ty vole. Dostaneš přes hubu, už se tu sešili dva moji moderátoři. Vítám vás tady, pánové. Jak pak se dneska máme, kuro, co děláme? Po práci nebo se chystáš do práce? Já ti dám taky bajajajo, ty špiordolený bambušák z dupy vyjebaný. Po práci. Pajáda. Bychom teoreticky mohli zahrát potom spolu, jestli se ti bude chtít, bru. Kámo, jakoby i tenhle skin je zabugovaný, ona bruslí. Ok, tak jo, měl jsem jednu easy výhru a teď budu mít jednu jako hardly prohru, nebo jako Kemošovi asi trošku, vole, dropuje ping. Bruce Lee, jako Bruce Lee. Jakoby, občas. No, jako by blitz s Caitlynou, vysoká pravděpodobnost odchytu, ale odchyt nebude. A nebo odchyt přijde, vole, během toho, co já sem budu pokládat vardu. Ne, blitz bude zase jako vždycky, jako každý blitz, kempit, vole, dole v buši. Jo, anebo se nechá, vole, takhle debilně chytit to... ten, vole.
pam pam pam. Třeba jakoby seš nenápadná jako sáňky v letě, ty vole. Jsem trošku nevychytal. Blitz evidentně jakoby AFK. Jakoby mám vardu, jakoby můžu položit vardu, jakoby asi to i udělám. No, Draven má první kill, něco málo nastakováno, tak už by to mohlo fungovat celkem jako obstojně. Uvidíme, no, pokud to nebude takovej ten typical hráč, vole, který jako si dá první kill a pak to začne úplně brutálně srát. What is love? Baby, don't hurt me, no one. What is love? Baby, don't hurt me, no hurt me, no one. Kurva, co jsem to našel za mix, ty vole. Stará hudba v dost kvalitním, moderním podání. I like this. Don't hurt me, no one. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me, no one. OK. OK, tak to byl trošku zbytečně vyvejstěnej flashík.
Kámo, já o tobě vím. Pochcaný minioni. Nice. Jdem back, jo? Jakoby nemáme ale zatím žádný objektiv, jako je hezký, že ten Viego má 3 killy, jo, jakoby not gonna lie. Ale nemáme ani jeden objektiv. Čus. Ahoj zlato, jak se máš, Dufe? Ježiši Maria, proč mi do dobré hudby serou reklamy? Tak bych to viděl tak, že prej budeme hrát ve třech. No, přidá se i Michael. Kuro, Geeken, už jsi s ním taky hrál. Jo, to možná jsem hrál s tolika lidma, vole, si nepamatuji něho, no. Já se divím, že si pamatuješ mě. Jo, tak to, ty už jsi mi taky vykouřil, teď jenom jsem projížděl Discord, já jsem si všiml, že tady někde je, říkám, tak zajdu, vole, pozdravit. Je takhle. No jo, no, tak, jako chápu, no, máš hodně kamarádů. To the new age, wow, obešťastnit svojí osobností a svojí návštěvou. Jsem celkem teda jako zklamán, no, že to tak jako je, no, ale tak nejde nic, no, nedá se svítit. Vypli prout. Ty vole, když vypli prout, co dělám vlastně na Twitchi? Jo, to nevím.
je fascinující. Že? Ne, tak já jsem si sehnal takovou jakoby centrálu, veď? Která mi vyrábí elektřinu. To dává smysl. Že jo? LOL. Takže máš dole mámu ve sklepě, vole, šlap ten kole, aby ti vyrobila proud. Jo, přesně tak. Já jsem si to nevěděl. A Kali... Je blbá. A ten Draven asi trošku taky. Tak pojď. Ty kurvo. Radioactive. Ale jo. OK, Blitz jako dá flash, když mu jako nehrozí bezprostřední nebezpečo. Well played. A jakoby já říkám, že vy tady tu vardu mít nebudete, tady budu mít vizi já a ne vy, jakoby. Jo. Píčok se to dělalo, ty vole. Jdu? Jo. Tak. Už jsem jenom skakul ty jednotky, jo, tady už. Hej. Ne, noční bonus. Noční penis nechci. Chci až ráno, ale to je vstáváníčko. Co to parde, vole, pedofil? Pedofil, pedofil? To mě baví dávat tu kontrolvardu, vole, do enemy jungle, vole, do toho jednoho buše. Oni ty jungleři reálně tu vardu prostě nenajdou. Jakoby nechci nic říkat, ale ta Kate docela jako nakládá. Na to, že nemá kozy, tak si vyskakuje až, ty vole. Tak oni jen to ty kubertem jsou někdy jako lepují na hraní. Kdo sebral tomu Leopardovi ten maják nahoře, ten Dipsy nakonec, nebo kdo to tam nastřílel? Dipsy tam nastřílel to Quanta Effect, no. Já jich viděla ty 20 a to mi, to jsem si s Dipsym psal a on, že mu to všechno lehlo, že jsem dal hrát jenom o jednu, no a pak musel dostat teda ještě ovky. Asi nejspíš jo, jináč si to taky úplně nedokážu vysvětlit, no. Ale jako byl to celkem masakr, no. Posílal ještě dneska nějaký podpory tomu, vole, Starfimu na ten prostřek a mě tam všechno padá třeba, vole, 3 těžký, 13 šermů, 13 kopí, víš co. Kámo, víš kolik se mu tam toho sešlo? Já jsem viděl ten screen a já jsem si toho všiml až někdy v 10 v práci, ne, že mi svítí forko, tak jsem to rozklik, tak jsem tam začal jebat těžko, já jsem tam poslal třeba 10 000 těžký a pak nějaký jsem udělal palachy přes PBčka, abych tam došel aj s full selákama. To je slušný. Jest, tak dělal jsem tam někdy ve 4 byl nastoupený na jatka. Kámo, reálně, oni okolo té kontrolky tady furt budou chodit a nevšimnou si jí. Jakoby celkem vp,
Jo, jako Dave, klidně za náma můžeš dojít, ale budem ve třech a půjdem flexi, takže na hru asi úplně jakoby ne. Spíš nechoď, to je dobrý. Ty jsi čurák, ty vole. Ale jo, s Davem si myslím, že v tomhle tom ohledu byste si dobře rozuměli, protože on umí být taky toxický. Já jsem hrozně toxická píča, ty vole, to je strašný. A ono je to v určitých chvílích i celkem jako sranda. Yes, musíš trefit ten moment a nesmíš to pak přehnat. A já neznám tu hranu, jakoby kdy to vole už pak je vole, pán vole chujově na to, co dělám. Jeden stun. Hoši, nemám zoniu, jinak bych vám tam jako udělal hopity hop na ně, můžu vám je takhle slowovat ploškou. Jestli vám aspoň to jako bude chutnat. Co tam dělá ta Vex? Jakoby reálně, my jsme je tady teďkonc mohli úplně v pohodě vyfatit. Jakoby do piči, když se jde in, tak se jde in. A ne, že jsi zvesela, vole, prcám tavru. Mrdá ti? Ale já jí prcám, že prcá tavru, ty vole. Ale tak jako jsme na tom píčání mizerně, vole, tak ta tavra jako dobrá věc. Jako, proti gustu žádný když kutát, no. To je těžký, vole. Ty pičo, vole, ten morde, vole, má damage jako kráva. To si děláš prdel. Ty pičo, on má 7 kilů ten buzerant. Dobře, 8. Jakoby, co se stalo? Kámo, my to ještě prohrajem, ty vole. My to prohrajem na toho mordého. Poslal chlapec, ty vole, protože jsem chtěl selák, vole, tak mi pošle, vole, 2700 a 3800 a to je celý. Co tak má být, vole. Ale toho draka potřebujem. Jak bys pochopil zprávu, když týpek mi posílal podpory a já mu psal, ahoj, nemáš nějaký rekrut, ještě pár vesek. Moc ne, zkusit můžu, minule jsem ti poslal a celkem dost toho padlo zbytečně. Jako vole, jakože mi to poslala, nic se tam neděje? Evidentně asi, já nevím, jak bych si to měl jakoby vyložit. No já to taky úplně jako se pobírám, vole, oni jsou dva, vole, jako, jak to můžeš pochopit?
A vole, já mu psal preventivky, když to domlouval, vole, Dangar, vole, tak já nevím. Ta týpek mi odpíše, vole, že tam jako nic, no, tak já nevím. Že si nemáš nějaký defík, co? Dva siláčky, tři volny, že bysme jenom prcli pár vesek. Momentálně ne, no. Jsem na tom s defem docela bídně. Já psal Davidkovi, ten mi řekl, že ne, ale jsem koukal, to je defuje Starfra. Jo, tak Starfy mu teďkonc tu vesku defuje hodně lidí, veď? No já myslím i jiný, že mu to tady lítá do toho, jak prorazil. Takže tam Davidek vypne nějaký vesky, jak asi už nemám. Já nevím, komu bych napsal tady, aby to vole nebylo úplně vole spít vydaleko, ty vole. Psal jsem Birdanovi, ten mi napsal, že ten mi ani odepsal. Vypsil jsem, zkoušel, ten taky já mám. No, už tady nikdo není, vole. Ty píčo. Taky by neměl, ten by mohl mít, co? Ten na hranicích není. Ten by teoreticky něco mít mohl, no. Dva, tři saláčky nebo vyní, zkusím je, protože potřebuji jenom vole teda po půlce, abych něco v té vesce měl, když tak. Aby se to mělo líp pracovat. Jestli přejde ten odsaz, tak co já tam budu dobývat, ty vole, já pozbírám toho pláž, šmoulu, já pozbírám a pak budu muset někde prorazit. Jinak jsem v píči, já tam nezaberu ani hovno. Je to tak. Mám ty dvě předsunutý opty, ale to bude málo. Tam pak taky jsou vole pode mnou veselé, co je. Tam nebudu mít randy. Určitě ta sranda není na dlouho, no. Ne, no. To musím něco vydobít. Tak pojede se v půle kole se šlechtama, no. Na jednu ves. Abych tady byl v podpory za to a čus. Že bych to metal, ale to má pravdu. Tomu jsem zrekl. No jako za chvíli to bude, že budeme dřít celkem bídu z nouzí, no, vůči těm veskám, jakoby. Jo, no. Já musím z toho středu něco vloupit, ale tam už taky není v podstatě moc kam. Na Amerika jsem zkoušel. Jak má uprostřed ty vesky mezi mnou a Dlouhánem, nebo je tam kupulák a takhle, tak jsem narvat asi 6 ofekty, vole, a neprošel jsem ani píču, schodil jsem hradby, vole, na 19 těch 6 kůlek, jenom. A to jsem to pral, vole, třeba 3 hodiny, takže, vole, týpek si tam nemohl moc poslat, protože, vole, defoval Starfra. Protože, vole, ani tuk ten tam beton jako kokot. Bude zajímavý. No, tak já myslím, že třeba kupulák, když se s ním domluvím, že mi jedno, dvě vesky tam někde pustí, abych se vole, kdyby náhodou, kdyby to někde prošel. To určitě jo. Mně taky jednu vesku pustil dole mezi kuřatama, a jenomže vole, to je prostě jedna veska. Jako jo, je to hezký gesto, ale s tou jednou veskou co vymyslíš? Nic neuděláš, no. Aby si kolem to naprcalovky, a kde projdeš a náhodou ti to chytí, asi bešlech ty vole dole, že jo. To je prostě pičinou. Když jsem potřeboval třeba 4-5, že aby jsi prostě 3 ovky nebo 4 a za tohle půlku se šlak to rozdělenou něco prostě.
Ale já se těším, že akce už nebudou na mě, protože vole, až tam budou mít to hnízdo uprostřed, tak všechny akce budou tam. A my budeme mít flip. Ty pičo, ty vole. La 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 la. 28. minuta, hoší kurva. To je v prdeli, ty vole.
Ještě bych mohl možná dostavit tu masku, abych se healoval. Jo, tam je nějaká další propustka? Jo, je. A kolik jich chcou, prostě nic minulat? To netuším. Jo, jo, koukal jsem ty vole na toho Jonáše, to vypadá opravdu velmi dobře. Že jsi tam jako raketa, víš, na hromadu čemků. Jo, jo, já jsem na to koukal. Jenomže na tyhle ty srandy já jsem chudej, já si nekoupím momentálně už ani cigára. My jsme, jak jsme vešli stavku, tak jsme odvozili kanály, svodidla, nějaký křeftíky, nějaký kamenný obruby a každému to vychází skoro desítka. Sedělíme ve třech. Ty píčo. A to jsme ještě šestku nechali jako na pivo a to ne, že chtěl jako úplně nejvyšší vedoucí. No tak dneska jsme si z toho objednali mekáče za litr, ale už penízky ubejvají z té kasičky na pivo. Píčo, ty vole, my prohrajeme, vole. Tak jo, borci mají po druhý barona. Toho draka prostě musíme jako vzít, not gonna lie. Toho prostě potřebujem. Tyba, nečte ty vopra na začátek, jo. Legendary.
ještě tak málo. Píči. Ale ještě asi dobrý odměny tady jsou. Chyba je to lepší jak ta minulá, si myslím. Ty vy už to ukončíte, tam naběhnu, vyklpej to. Kámo, hraju supporty, jak to asi podle tebe mám udělat? Tam jim naběhnu, mu to ale dopadne. Kámo, ten Draven je asi trošku retard. Místo toho, aby jim šel pomoct pushnout, ty vole. Ty vole, 39. minuta do píči. Za 2 minuty je Baron, vole. To je v píči tohleto, vole, tak už to ukončete, už mě to nebaví, vole. Tu Akali, vole! Tu Akali, vole! A morde! Halo! On to endne! To jste takový... Píči, vole, skurvený!
Vize 80. Nevím, třeba jeden z mnoha důkazů toho, že já do této ligy hulibrků nepatřím. Že patřím do úplně jiného ela, třeba. To je Slerio. To je kočí, třeba pídu. Takže bych si vkusil toho lísina, já ho nebudu umět, kámo, jak jsem nehrál dlouho ty mechaniky do píče. Nebudu mít tak rychlý prsty nacvičený na to. Tak ještě počkáme na Mikinátora, až mi to přijme. Mikinátor. Gíko, tý koko. Tu pec jebe. Špiordolený bambušák. Ale zahájil v chatu konverzaci úplně bombově, vole. Napsal mi tam baja jajo. Samozřejmě nějaká... Já ti dám kurva baju jajo. Ty špiordolený bambušák z dupy vyjebaný. Miluju. No a ještě by mohl jako Mikinátor si dorazit na DCčko, bročku. Bruh. Teď vám ukážu, jak se to hraje. A ty flexy vám potahám. Počkej, já se potřebuji, co chci jít a kam chci jít hlavně. Du. Nech mě chvilku přemýšlet. Já si půjdu zahrát, vole, i rally, vole, když ji moc neumím, musím se ji naučit, vole. Bum, tak a jdem. Já jdu na mít, kurva. Hoši, tak se domluvte. A kde je top? Michael nehraje top. Tak kde je, vole, na supporta, protože to vždy... Ne, supporta hraju. Supporta hraju já do píči, vole. Já do jungle tak. Nejdu. Leda s Morganou, vole, a to je tak na 80% lose, protože v nízkém elu se to nedá hrát. Proto tam máš mě. Tobě. Aby si to dalo hrát. No vidíš, jako já to... A že nebudeš to feedit, ty kurvo. Nebo ti vykastru. Jsem tady. Čau. Jakoby, what the fuck, proč to nemůžu startnout, do prdele? Aha, kluci, jeden z vás si jednu tu linku, prosím, svičněte. Už můžeš. Tam je lesa pán. Je to dobrý. Nechceš jít rovnou do jungle, abych mohl jebat junglera, že stojí za hovno? Když tam... Ne, lesa pana hraju jenom tehdy, když tady nejseš ty, abys mě přesně kvůli tomu nemohl jebat. Budbat. Vítě. Tak zasnít. Bude, by si mě chtěl začal jebat jako junglera, tak já bych se tě mutnul a nevnímal bych tě, takže to... Hele, ale Dufa, to jsme si jako nedomluvili, že budeš jebat s kdekým, jo? Jenom do zadku. No, dobře. A mě se potom umej. Ne. Kámo, občas mi hraní lolka s Dufem připomíná tý funny videjka na TikToku, kde prostě hrajou kámoši spolu a někdo to tam úplně takhle začne trolit hláškama. Jo no. Docela dobrá musicen. No taky jsem si pustil. Klasičku, jdeme to. Ty posloucháš klasiku, tak to seš tady pěkně trapnej, vole, nějaký Vivaldi, viď? Určitě něco takovýho, že jo? Abad. No, aspoň že tak. Já jsem je moc nemusel, ale od té doby, co jsem byl na koncertě, vole, píčil. Tak to je velký. A pak Linkin Park, vole, a tyhle píčovinky.
Green cením. Day a... Cením. A tak jako jsme od sebe jenom o rok, takže chápu tenhle hudební výběr, mám dost obdobný. A třeba rap, kámo, vůbec. Maximálně Eminema. Eminem. A nebo nějaký tyhle zahraniční. To třeba kolikrát naspívají v Floridě nějaký hit, jakoby, že tam jsou s nima takhle. No jasně, no. Ale jinak ty český, vole, to chcou píču. To má s rapem společný leda tak jméno. Yes. Switchu pozím. Pozím. Pozím switchu. Majku. Jo, to je switchu. Neho, ne, neho jít, first pick na top. Kurva. Ho bych ho jebal, že prohrává top. No víš, já bych si rád zahrál Morganu a ona je hodně často banovaná nebo pikovaná. Oši, já budu váš kouč. Já to budu feedit a budu vás jebat. Ale pak jdeš do jungle, kámo. Půjdeš. Musím tě to naučit, musím to někomu předat, nebudu tady na pořád. Ty vole, jsem starší než ty. Mrdá ti. Ty na jungle nehraješ, já musím předat ty zkušenosti. Ale ty máš... Já jsem hrával jungle. Začínal jsem na Master G asi jako každý. Yes, jenom Q a auto a taky. Ne. No ježiš, Garen na topu, no tak to je GG, ty vole. To je GG. To je easy. Pro ně. A já mám jeho na midu, tak to je GG, well played, vole. A já neustupu ze svého piku. Který skin už dáme? Já nevím. Taky přemýšlím, co si vezmu. Je hezká ta Irelia z toho lotosovýho řádu? To nevím. Já mám tuhle, tu ledovou čepel a pak tu růžovou, ještě nějakou božský meč, ale to je hnus, to jsem si koupil, vole. Jo, takhle. Tak jsem bez skinu, já jsem píča. Až tak dlouho jsem vybíral, až jsem klik na tu basic. Ne, dobrý. Dáme si Techno AMD, tady na mě kouká kozatá Japonka. Bez také má umělý. Co to náš topař? Nic, no. Ty píčo, to si děláš prděl. Mala Zahar, vole, 650 tisíc pointů, vole. Mhm. A bude... je docela smutný. A budeš ho mít jako na midě. Mám piči. Teď je to, vole, bronz 1. A solu je to platina 4, no. No. Já už jsem taky blízko. Já jsem byl trojka asi. A já mám v píči, vole, protože jsem, vole, prodropoval do Ironu z 0 LP, ty vole. Dneska jedna výhra, vole, protože enemy surrendly, vole. A druhá hra prohra, ty vole, protože prostě nula dobrých teamfightů. Máš tam Jarvanka? Já? Mám dom, že jo. Ne. Mám? No, tak mi to půjč, tak na půl, na jedno odpoledne dobrý. Nebo ti to dává za výhru třeba 35, ne? No, co hraju jako Morganu, Luxanu, tak mi to dává 21. Ty píčo, ty máš to. Hodně MMRku na piču. Jo, ale brutal, to jako extrém. Mě to dřívá víc, když jsem hrál a se můj účet se úplně dojebal, tak jsem dostával právě třeba 23 a bralo mi to 30, teď mi to přidává 33, 35 a bere mi to, ty vole, 20. To je dobrý.
A ježiš, to pač zase tvé typický, vole, bronz avk na topu, no jo, klasička. A tak ono, ono MMRko se počítá snad podle linky, ne, tak by to mohlo být dobrý. To já nejsem avky topař, já dělám kliky. Ale máš je dělat tady. Však ne, bo já tam jdu. Ono to svůj systém. Abych vás učil postavení, kde máte stát. Hrozně. Ani by mě nehlo. Bu, nikdo nikde. Bu, ty skurvy bu, nikdo nikde. No dovolte, co pak já jsem nějaká kurva? Jo. Máš jílného na midu? Mhm, oni se zpěčili. Ježi, já nevím, jakože... Ty pičo, my budeme mít malozyče na botu, jo. Ne, na to pobude, ale... Budeme tam srát, jo. Budeme tam srát na tomto pivu. Já potřebuju tu trojku. Nebo dvojku aspoň. Mám ho na tom topu. Tak... od Učka bacha, no. No, to v pohodě. On proti Garenovi neudělá ani hovno. Ty, já si neho nechám v klidu se připojit vám, když chce, mi to jedno. A bu, ty zmrde. A utíkáš, co? Utíkáš, viď? Utíkáš, hm? Utíkáš. Ten jo, je taková slamovací píča nechutná, ty vole, to je hnus. Mabej to na zároveň, jestli můžu v kudu ještě psát na Messenger, ty vole. Já myslel, že vydáš novou pornoknihu. Co možná taky, to nevíš? No já se o tom Artem ještě nezmínil, nebyl čas. A už si bez spellshieldu, co? Blbečku. Potřeboval junglera tady, na chvíli. Co on má? On má teleport, proč jsem se ho bál, já píče. Když mi nic nemůže udělat. Může, mám z toho anime, mám 70 HP. Ty bude tady spamovat asi jedno tři zdi sráče, no. Píču? Aha, tak jo, tak jsem dobrá píča. Nechápu jak, vole. Jsem taky mohl chvíli přežít, vole. Ty jsi mě zapálil, oh bože. Já nechci, vole. Já nemůžu prostě být na lince s někým normálním, kdo má mozek. To jsi zjistil až teď? No tak mě to bylo jasný už v tom piku, vole. Buzerant tupej. Já mu dám, vole. Jen mu dej, vole, žádný píchaní Karla nebude. To už proběhlo, teď jsem se s ním, vole, vypíchal prdel s debilem. Ani ten Ignite se nemusel používat, ten tupec. Kde jsou? Buzíšci. Back. Halo, má okej, na těch, na raptorech. Nebo melu do piče. Koukujeme tohle, může ten minu mi to aspoň dechnout chvílu, než dojdu. Nemůže, mastí si kladu v křoví. Malkej. Jo, vidím.
A že by se chystal, vole, nahoru, to ne, vole, on jde, buď to přes, no, ty vole, kámo. Panu Nunu do prdele, kuráť, kuráč, do té hry nemůžu psát vyjebaný, muzerant spíčenec, pak že ho kus kokota, vole, černýho, vole, a tady jsem rasista, do prdele. Skurvenec vyjebaný. Den k drakovi. Jop. No, tak mě bude ten krypto jenom pustovat, to je fakt buzeran. Tak GG mi. Neudělal jsem ani pít. Prostě mi musí vždycky někdo ten mix dojebat, vole. Chyba týpek o 30 víc farmy, vole, protože, vole, já jsem tam nemohl nic dělat. Kámo, nezačínaj se prostě fajty, když vole support nemá, vole, manu. Super, on má osmičku ten, jo, ne, vole. Pak bych tý Nunu, vole, vyrval vejce, vole. Kundě tupí. Jasně, vole. Čum, co mi bere. To je extrém. Můžeme s dráčkem. Vyser se na nějak kreténa, vole. Jde vám dolů, jo? Pan Nunu jako někde přijde, nebo když to dojebala? Já jsem jí tam měl nechat stípnout tu kundu skurvenou. To asi ono. Tady zase chcípnu, vole. Nemůžu ani vyflašovat. Ah.
Zase s námi jdu ten pík. Já to mrdám. Nice. Sraná bůru. Molokaj. Lol, ta kontrol Varda tam pořád stojí, jo. Už nás, nás stojí, no. Chceš drobno help na midia? Jo. Já to prostě jsem udělal. Tak mi vypočte lootu, vole, ještě čurá. Ale kde seš? No nemůžu, kam mám 100 hápek. Měl jako jsi sorry. Asi víc HP než já. No ale mě vyvindal taky, kámo. A ten Nunu umřel taky? Ne, ten utek, vole, prostě já to měl vole 3/4 HP, tak jako já nevím. Měl asi víc, vole. Mhm. To je mohla ty všude, vole. Zeran. Nic, já tohle z toho ADCčko prcám, ty vole, do ucha, vole, tučňákem, ty vole. To je prostě retard, vole. Dofarmem kámo support i tam, ty vole, a začnu si brát killy. Teď já mám okolí na to. A Nunu tam kámo přijde? Aha. Týpek měl vole 10 HP. Ach jo. Dívám dolů. Tak pojď. Třeba to nebacknou. To nechám nebacknout. Aha. Haló? Haló? Jo, počkám tady. A počkám, až dojde sem, jo? Tady zastunuj. Ok. Ať nemůže utíct, vině. Tak jdem. Ty mrtko. Ty píčo, on je tady Ione. A já jsem bez many a on je tady Imaokai! O kurva, špiordolený bambušák z dupy vyjebany.
Ty se tam s nima jako fajtíš sám, Majku, jo? Oni mají málo, že jo? Vrátě právě kvůli tomu zdrhaj. Já nemám manu, vole. Ne, nechoď se v pohodě. To je to, kudu. Úplně v klídku. Ale no. No, tady nemá dvanáctku, ale... Jdu. No, ho honit nemůžu, kámo. Jo, zár, nejsou to doufám flexky. No, jsou, no. Zabiju tě. Proč? Jen tak, že můžu. Aha. Co jste s tím Jonášem třeba provedli do píči? Já měl 1-3, pak to začal farmit všude. A kdyby ta Kunda, vole, nelezla ten mid, vole, když neměla, vole, tak... tak tý na botu. To je, vole, krása. Mají tam Heralda. Já tam jdu. Ale čum, vole, ten Nunu, kámo. Já nevím, on vidí, ty vole, že tam bude sám, ale on prostě běží. A běží, a běží, ty vole. Musíme na něj hrábnout. Zerant. No, to je za pána. Ty chuj, jeden skurvenej. No, ty si nemyslíš, že mi utečeš. A zdar. No to ještě štěstí, že jsem ho vůbec zapálil, ty vole. Kundu jednu smrdutou. Kde je náš? Na botu. Dobrý. Kudu si pošuj ten top lane. Jakoby... Tam jdou. Asi bych se možná podíval pak na draka. Po smrti Jonáška. Ale nechaj tam tudy. Tak se na draka jdou asi podívat oni, no. No, ještě má 13 vteřiny. Jsou tam ve třech. No, dobře, ve dvou. Ve třech. Ale jo, koko, ta s váma. Na 4. I see them. No, spíš, pičo. Mě to bude fakt každý hovno. Já jsem se koupil nějaký ten nejvole. Počkej, ty jsi se ještě nenakoupil? To neměl jsem dostavený, měl jsem teď 2,5 klacku u sebe. Kámo, je ten Nunu vážně takový retard, nebo si na toho retarda jenom hraje? Yeah.
Někdo se nám portí na midlane. Jo, máš. Zerant, tupej. Jdem to pushnout. A je bez útiny, kripa, vyjebaného. Nice. Děláš mi shield? Rád bych. Tak to je další demon, super. Ne, nutně. 0 LPček. Vícer s rankem. Jsou se jak píči. No. Tím, jak to tady vidím, tak se na to asi fakt brzo vyseru. Dobrý den. Jako tím ani zda, já se nedokoupím ani druhý item nic, bo. To je vás furt servo těch teamfightů. To je to mý domí, s tom jít nemůžu. Já hlavně nechápu, ty vole, proč ta Jinxa, vole, s tím Nunuem všude prostě chodí solo. No jsou oba solo. Já nemůžu nic říct, 2.11, vole. To je extrém play, vole. Kdyby už jste stěli, on se stěnou feednout i ten Malza, který... Ten si dal Jinxku a jeden kill asi, jinak nic. No jako, když jsem odešel já z Jinky, tak měl jeden jediný kill. No tak mě osobně třeba vymazal jenom účkem, že jo? No to jsem viděl, to jako to jsem to s tím počítal, to jsou dva. No, nevím. Má cenu mít, vole. Jo, neumlátil ani FFR-ko. No, přijde asi koupiny. Já odpěknu bot. Yes. Aspoň se vedeme tě to trošku stáhnout. Já
A zdar zmrde. No ty moc daleko neutíkej. Co ty malokaj? Nebyš zpátky. Tato plenka. No tady máš manu. Já vem ještě bot. Právě no. Počkáme tady. No se budou mít spíš backu a to... Já nevím, no backu. Kam jdeš? Ta pasivka toho support itemu je celkem funny. Aspoň něco, no, z toho je funny. Jako... Já jako Haubrika nebo Tormail. Já se dostanem Tormail, protože jako... Mě dostanem ještě moc ty healy. No, jako minimálně tomu Jonášovi ho dostanu jako svině. No, ještě potřebuju, počkej, 20 gold a mám Tormail, tak počkej. Se vrátím. No, mám Tormail, tak on se ještě postavím nejspíš Varmog, ať mám ještě životy. No, ale prostě budu se pokoušet uhrát na HPčka, jako no, toho Jonáša. No, dobrý. Ty píčo, ty vole. No, ta miska kamo přeže s 10 hápkama. Ten Ignite nedotíká prostě. Ta dostala delete jak svině. Ale když rozbíháme teamfight, tak to Ečko haš na mě nebo na Garena. Ať automaticky nás nemůžou stunovat silenty a tyhle píčoviny. No, tak ono to stejně funguje na první tenhle ten jakoby... Jak to nazvat, vole, snare? Prostě tu... To absorbuješ. No, ale jenom jeden, že jo, oni v tom týmu mají trošku víc, absorbuje to jeden knock-up, nebo no, jeden stun, nebo jedno něco. Takže je to prostě takový no, jako... Víš, já jsem dostal od Malazy ultu, to bylo jediné, co jsem dostal, víš? A že jsem mě zavol do misku. Hele, přežili jsme Barona, vole, nevzali nám ani Taverku. Na miska, damn you. Vlastně. Jonáš. Miska deleted. No problém. A Nunu má reálně problém s trashem. No, ten Nunu to je úplnej demen. To je vole úplně piči. Hodíš mi Ečko? Já zkusím to malo zlu? Ne, tak je tady trash. Halo. Dobře, já zašetřím mučku, ale na jedna jo, neho. Dobrý. My se našetříme na hovno. A proč naše AD carry pustuje to play? Protože no. Je to retard, vole. Jako on nám stáhne jednoho, dva, ale vole... Moji nám to můžou pustnout celý. No právě. To zvraštíš to je, ne? No a ty miska i vyjebeš mu na to, zapne Jarko, vole. Cože? Ta miska úplně blbá. Jinxka se dává hlavně nemá. Ty píčo, ten náš vole, to je extrém hoští. No. Ty píčo. Ale to jako nevím, jako jak vydefujem, no. Jako zkoušet to jedině vydefovat v rychlosti roku, když tam ta miska roku, to tam vlastně je to. Ne, budeš se healovat. To jsem použil teleport, mě je uprdala.
A prostě nebude se ten lamr healovat. Já zkusím skočit na malýho miniona a... Počkej. Dík. Ne. A dokud je náš mrtvej, tak máme šanci. Štít, kámo! Kámo, ten štít jsem ti dával, vole. Fakt? Jo. Měl jsi ho. Když jsi začínal ten fight s tím dementem. Aha, já myslel, že ne. Tak, to vyřešeno. On ten štít jako taky netrvá úplně věčně, viď? No vlastně jo. No já jsem si ani nevšim právě. Hodina. Kimo, Kairi. Bacha na týpíčko, jo? Nezapomeň na to. Nevím, jestli tam někam dali vardu nebo ne. Neodpušovává linku, výborně. Asi tak jako já celou dobu teďkonc odpušovávám mid, jenomže... Little trouble. Trše máme, trše máme. Aha, my tady máme nic pošlýho. Nemáme, jo? Ono pošlo jenom top lane, že jo? Jako já když takovou volidu na top lane, tak chcípne tam, jo? Já jdu pro Murelo Minikon. Jenže on je tady, vole, ten krypl. Já jdu pro Murelo Minikon. No, oni jdou pro tam... mid. Oni jdou půjčovat nic jinýho. Ne, oni jdou hantit mě. Do barana. Do bara, ještě kaše u mě na půl hantit. Já mám Vardu. Já jo. Takové šupy to nebudou. Baron, nima, nebude. Nevím, oni jen bejtěj. Oni nás bejtěj na Baromba. Oni nás bejtěj na fight. Můžou. No, to říkám, no. Hlavně nenech jít back, to se pušuje. Šikanujte, co to bude. Já nemám účko na to, nebo jako já bych ho tam jako úplně napálil tím Erkem, jako ne, že ne. Ale prostě nemám jak, jako sorry. Já to risknu. To byl blbej nápad, no ty vole, 50 vole do a půl vole. A oni mají vole vzhůru no. Cít. Arty, mě spíš jde o to, proč jsi tam šel ty, já jsem ten tomu, co může provítávat pod Tavrou, ne ty. Nevím, mě jsi tam měl vzhůru nechat. Nevím, šel já jsem za tebou. Nevím, to je jedno. Já jsem ještě jenom zdržet, vole. A já jsem si s nima chtěl taky pohrát. No, tak jsi spohrál, takže jsi umřel dřív než... Ne, jo, vlastně jo, vo vteřinu, vole. No to se nepočítá, ale jakoby. No, jakoby, jako mají barona, no. To no, jako je takové trošku hovnu, když já to oddefuju asi, vole. Můžeš mi tam dal vardu? No, jdi do hantit, hm? Oh, flash, já tam zkusím si s nima. Jako já musím defovat, jako já nemůžu jít. Ani nevidím tu vardu, na kterou můžu flashovat. Ale máme misku. Tak máme misku, ale... Oni vzali Jinxku, vole.
Takže reálně žiju já s Fartym proti onemu Malokajovi Malzárovi. No mě nepočítej, vole, mě ta kunda tady vymlátila, vole, protože jsem jim zkoušel vyžrat bara, vole. Který už byl vyžrat, no. Tak kde jste? Já na vás čekám. No, půjdu ještě pro draka, pro soulu. No, on to pučne prostě vlaj přes tebe. Dobrý den. 10, když vydržíš. Jo, ale on pušnul inhibitor, že aby jsme jim našli drakové. Ale to, že já jsem neměl kam na portě, a kdybych tam na portě, tak to jen ho na Oriku, já jsem viděl, že mám málo. No jo, no, nevadí. Co je ta Jinx, kde zase pushovat to play, no. Já nevím, co ta Jinx tam toho barona dělala, jsem tam sem dal tu misku a tam, vole, to popadalo, vole, jak hrušky, vole. No. Proč ta Nunu pokusuje kámo supporta, to je úplný retard. Jo, měrně. PGG. Co je GG, no? A ani nemusíme jít, vole, ještě. To je ono, už si nevím. A jo, ne, už si jenom píská, vole. No, kdyby se nechal nafidit. Oh, co děláš? Jako regulérně, dokud jsem se já nepřistral k tomu. Já ho zabil, vole, pak mi tam přijde ten kokot, vole, kvůli kterýmu jsem tam zdechl, vole, a bylo to v piči. Kámo, vole. Jo, hele, Jinxa mě, vole, během hry jako trolí, vole, a flamey, a já mám do piči větší damage než ona. Já mám jako reálně druhý největší damage. Já mám větší damage i než Nunu. Já mám kolikátej, vole. Ty máš 18. No, já ho mám nejmíň, vole. Do piču, vole. Ale vize se mi oproti minulý hře nějak jako snížila, vole, z 80 na 44, to se mi nelíbí, vole. To je nějako málo. To prepáč, vole. Ty kokot jebnutý. Kolik je? 22, 13, no to je tak ještě jedna Gamesa. Pak možná můžem dát ještě třeba Aramešku. Jo, vidíš to, to jsem se chtěl podívat na ten clash, jak to teda je, jestli je to jenom v sobotu. Jestli je to v sobotu od 7, tak jsem ready. 23. a 24. takže je to oba dva dny, já bych rád šel na oba dva dny. Jenže to je 16.45. Alo! Moje potvrzování začne, ale řekni mi, od kolika to je. Nevím, počkej. Neděli bych měl stíhat, tak či tak. Já nevím, kde to najdu, od kolika to je.
Nevím, nějaký invitiska jsem tam naházel. Máš tam Dandyho? Ty vole... Jaký on, jak on má nek? Blue Storm, nebo něco takovýho. Jo, tak toho ve friendech mám. To bude náš největší tahoun. Jo, jo. Au do píči, vole. Co to kurva bylo? Hoší? No. Já jenom jdu hodit vedle madracu, kdyby náhodou se přijímalo, tak mi řekněte. Jo. Dobře. Už jsi zahodil madracu? Ne. Aha. A teď? Už jsem zahodil madracu. Cipi cipi čapa čapa lui lui lava lava kikole lovi lovi mu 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 mu. No, se zahraju my vlastně mastelem. Ne. Nechci. Já jsem challenger Mrogana. Challenger Mrogana staknutá v Ironu? Ano. Ale hard staknutá, bráško, hard staknutá. Aby jsme uvedli všechno na pravou míru. Ty bylo to, jestli já říkal, jestli začínáme na Master Gym jako na jungle, tak já to jsem na Masterové nezačínu. A tak byl to jeden z prvních šampionů, kterýho mi to bylo jako doporučeno od borca, co hrál o týden díl jak já, no. To ani bych nevěřil, co já jsem hrál jako prvního junglera, ale... Ty říkám, to bys mi fakt ani nevěřil. Nevím, mohl to být Wukong třeba? Ne. Já nevím, kdy ty jsi začal hrát lolko a co už bylo venku za šampiony. Dejme tomu, když ty říkáš, že jsi to hrál od 2.9 a já jsem první učenil ve 2.10. Jo, takhle. Ale jungle jsem začal hrát až ve 2.14, no. Tak to už těch šampionů bylo trošku povícero. Ano. To přesně jeden konkrétní, takže jsem začal hrát v jungle, bylo to super. Aha. Soraka, banánomet. Ne, to byl takový troupek, to jsem nebral jako klasický, jako jsem jako fakt reálně, to jsem klasickýho reálně junglera. Tak to netuším. Len. Jo, já to jsem si... Stále... Kde on je? Kde ho máme? Heizlomrt? Já mu říkám Heizlomrt. Protože ve sebou táhne vždycky sud vína. Gragas. Jep. To byl můj první jungler. Nevím, jestli bylo 2.13 nebo 2.14 nebo tak, ale vím, že jsem hrál jako prvního junglera. Nevím, kdy tam byl přený, já z toho čem paní nějak nevšímal, když jsem nechtěl chodit do jungle, že? A potom jak jsem si říkal, jak já si zkusím jungly. No jasné. Jsem koukal na ty čempy, říkám, ty vole Master G, jako to vidím, po tě sobě hrá běžně, to je vole jenom kvečko, ale já nějak nezabaví. Říkám, ty vole, on táhne sebou sud, tím dává damage, mlátí pupkem, tak je to dobrý, to si vezmu. No jo, no, pupkáč, vole. Co jsem pupkáče na to, vole. No to nechceš. Je, hele, Dufik vybírá první.
Mám já vůbec pupkáče a to umím účtu. Nemám pupkáče, škoda. No pojď se toší. Až se zabanuje. Já půjdu znovu tu jirelku. Mně to je jedno, vole, jestli se banuje nebo nebanuje, vole, já chci prostě hrát Morganu, vole. Já se hraju karmu. Karma je zdarma. Karma bude zdarma na topu. Já bych si dal to Axama, ale ten tak je špatný. Axama. No do píče. Proč můj topař vybírá poslední a tvůj mi dáš piknu, kurva, proč? To nebude mi dáš, kámo. To bude support. Jo, nasus. Hovno, tak počkejte, tak co je to, dva topáči, to je to. Ale můj pik se stejně nezmění, tak je to jedno. Násoska, jo. Teď se bych se mohl vzít do násosky. Grenára zase nechce. Týmu. Najedl jsem ještě přes piču o česky. Panťákem, jo. Janena bych si zahrál do píče. A kalí, psi na ní píchalí. Aha, děvka s dýkama. Katahlína. Děvka s dýkama. Protože si myslíš, že byl na midu. Jenže ono hovno. Ale Tak, štrudl v džungli, vole. Máme štrudl v džungli, vole, proti nám. To půjde. To se poddá. Nebo že bych vzal toho panťáka proti té Kataríně a vyjebal bych s ní. Ne. Omlouvám se předem za další feed, vole. Budu se snažit nefeedit. Musím to chytit do packy, tu jirelku. Pohoda. Pátá master Nasus. Lupska s Vejnou. Proti Tristo a Tristanka srnečka, že bych to konečně něco dělal. Musíme nechto věřit. Půl milionu punktů a ještě bez kina. Proti koupení, to skoro. No. Víš, jak jsi říkal, že poznáš správnou Tristanu? Ne. Od první bombičky. Jo, takhle. Jdem invade. Ok. Já tě neslyším skoro. Ne, já jsem říkal, že já ti půstám na topu a ty vlastně nejsem tam. Tak to jenom proběhneme. I don't know.
Byl jsem šicí, jo? Stunuji. Tak tady mám red buff, ne? Ježiši. Good. No já jsem flashlight píča, vole. Ne, vemte ten red buff, on je na blue. No to je jedno, vole, já nemám nervy. Nemám nervy. To jsou nervy, to jsou nervy. Nervy a... moje, čo to je? No já jsem tam viděl, tak ten flash to? No. No, tak úplně prohovnu, jakoby, že jo. A na koho že sflashoval s? No pod tu taveru, jenže Briar flashla ve stejný čas, tak já jo. No, no. Ne, tam jste skurvená, jungle! Prostě pět hápek. Mě fakt, vole, padnou koule už, vole. No tak nemá nic, ale kine je dobrý. Nedaj buj, kámo. No, ještě že to. Kámo, ne. Já to píchám. Vejna bude, pojede asi s lifestealem, co? No a máme proti sobě Trundla, takže určitě postavíme nějaký anti-healy. Mikey, fakt chceš blbě slyšet. Pořád stejné. A teď? Teď je to lepší. Výborně. Tak a tady napůjde na roam, jo? Za chvilinku. Reálně mi zajebe Trundle.
Dominovin má trangu. Má Erko, no? Tak si šetřete stůl. Nebude feedit ta svině. No, ale tak ty dala kill, no. Tak to ty, Katarino, ty děvko. Já ho netrefím. Já si těch 15 počkám. Tak Katarina, to je hrozně lucky bitch. Zase mi utekla vle z 20. Musím se proč vystoupnout já. Může ta Briare, vole, to jít defnout? Ne, nemůže. Ne, ona si bude na bot pro easy kill radši. Jako to super, vole, no. To je jedno. A jdeme omlásit to. Chybí ta kata, jo? Nechybí je tady, co to vyně. Já to posral. Ty pičo, nejsi. Já jsem již snul, vole. Já jsem taková kunda tupa. Je taková lucky, ty. Já nevím, ty vole, to jsou prostě zase dva idioti s náma, vole, nějaký, nebo já nevím. Jungler pojede prostě jen na chvíli, jo. Má tě mrdá, vole, když si tam sama ty kundo. Jako já mám dost jiný vyžrat
Já prostě nevyžeru, vole. Ok, no. Bylo to použilé, Jarko. Když se ona jí dá ty Katarině kila, pak vole mi prostě nenechá den, když tam skáču, vole, prostě musí to vole všechno ta píče vyžere. Já ti tam zkusím jít, jo? Já tam zapušel. No, to jde víno. Katarína. Tady to má vejna, no tak tohle už dá Katarína. A nevím, chceš tu Katarínu slyšnou? Ne, já ji dávám. Je to mě to fíjí prostě jungler, vole, tu Katarínu furt. No jo, no, nedá se svítit. Jo, projitem do píče, že mi někdo defne tu turetu, kurva. Jdu, nevím co tam budu platné, ale jdu. To by měl přijít jungler, vole. Buď na gank, vole. Nebo prostě, vole, to defnout. Jenže prostě ta píča nepřijde, no. Ta přijde, až tady bude smrdět killem. Dobrý, já to mám zase junglera. Oba dva reko. Ty vole, proč je ta mrtka tak rychlá, vole? No tady počkám, prostě to je ser. A já bez bot. Vy. Chceš to jít? Katarína přijde, jo? To no, s tím počítám. Ty vole, Brejar, ty jsi taková píča. Tak na tu šéf chybí. No, chybí jak dlouho. No, tam je, tam je. Uvole, tam s junglerem. Pojď, pojď na to žlebáka, je tam trando. Já ho odchytím katu, když půjde. To je ten nasus možná. Chybí kata. Já ho chcem odpočnout. Doraz to! No já bych to rád dorazil. Takhle pohně na to, že já se fakt nemám. An enemy has been slain.
A to bude já. To co dělá? Nevím, to je píča, vole. A Arty, no. Říkáš to doraz to někomu, dodává na basicu sotva 60 damage, vole. Teď to bylo na dva hity. No pravo si. Na dva hity, ale ono zapomněl, že to nabrala hoši. Řekněte, kde to nabrala ta Katarína. Já bych to surrendoval dal ještě jednu. Já budu surrendovat. Máme 23-20 kámo. No jako dobře, ale ty 8 kilo mají ty dva retardy. To je true, no. To bude ještě odehrát. Ta Katarína je hovno, akorát vole prostě vole mistr vole jungler vole. To jungler vole, co na fíjce. Bere prostě kámo všechno, prostě bere všechno. Tak já nevím, jak to mám jako vole stát nějaký kill. Prostě už to jde přes stejný damage. No a zase, prostě vole, ona to musí vyžrat, každým spelem, mám nervy. A počnu mi. Jak ten nasus na tom topu? No já nevím, já jsem tu na botu. Jako, když já to měl jako to Trandla 3x, tak já z toho mě zabili, takže jako... Vlastně. Já jako mám 3-5, ale ten Asus má 2 kily, ale jsem má staku jak piče, ale... Má 390 staků a toho hovado. A vole, přes ultu, vole píčo, jsi to mi neviděl. No, jsi vole. Ten hátek vole ani nemrknu. Má Luxku za prdelí. To nevadí, ta Lux je papír. No já jenom říkám, že jsem to tam viděl. No to tam nemá cenu ani chodit. A to byla jako se nikde. Na tu katu to chce hodinky, ale já potřebuji dostat tuhle tu píčovinu vela nejdřív. No prostě zase nedám kámo kill, protože prostě ona. Můžu se snažit vyžírat jak chci, nejde to. Jeden ten nazus na konci je bude mít tak 700-800 staků. A byla to Katarínu. Já proti té Kataríně určitě jít nemůžu vle, protože prostě já jsem pro ní úplně easy target. A proti ní jít můžu, jako já se můžu furt spovávat. A je teda piče všichni vole. Sorry. Mrdám tohle vole. Každá pítka, vole, co má do prdele díru, přijde, vole, vyžírat killy, vole. Mrdán. Thank you.
Kde Nasus? Ne v písi. Počítá ten bot. Typický hráč Briar, no. Pokrade killy a pak se pokusí vytáhat celou hru, ale pochybuju, že zabije na sůst. Já jsem na ní stral a čekal, ale tam klidně chcípne, já jsem si šel prostě Luxku aspoň si, ale... Kolik má ten na sůst těch stavů? 512. Hmm, to dá. Není až tak zlý. Kill, přes ty všechny buzeranty, co tady byly. Tady vole. 6100. Máš u sebe, jo? Ne, killů. Jakože shutdownů za postavu. Jo. Prej chce mít barona, říká Briar. Čekat si ho, jde, já chci vzít Avru. Tak se asi nevezmu Avru. Ty vole, a ta se tam vzala zase kde do píči? A ta Briar proč nezaútěla do píči tento playmist? Protože je blbá, vole, a chodí si radši pro easy killy, vole, místo toho, aby chodila do teamfightu, ty vole. Nic, seru na masku, vole, potřebuju zony. Stavíme tady jako ústřílí do píči. Zapnula R-ko. Vážně za Briar šla fightit s Nasusem, jo. No, jsem přes píči, jo. Prostě proč leze solo do něj? Jde s toho do koho chce, ale toho Nasuse vadne to. Stačí, že už nekoně ty vole, že by. Hmm,
To má flash stranu, jo? To je prostě v píči tohle. Mizím, jo? Ať to udechuje. Jo, jo. Tam nebylo moc to. Ty vole, ty jsou nenápadný, jak sanky v létě, skočím. Vole. Tak ta Briar vlastně hraje na tanka, nebo co do píče? No, se hraje, no. Pojď. Já vystnu. Pomůžu? Dobrý. Sorry. Ne, v pohodě, já jsem chtěl jenom pomoct. To mi nešlo o kill. Jo to. Každý damage dobrý. Ve třech na nás musel. Tak pojď, Bane. Baiting. No, to mě rozmrdáš, čičupko. Já chápu, že má damage ta Briar, ale mohla by jako něco nechávat už ty vole. Ne, proč? Já proto, aby jsme vyhráli, no. No, teď je zase mrtvá, kámo. Šum, prostě vole, já nevím. Má killy a neudělá nic. Když to hraje na sebe. Jdem tam? No, tam on nejde, jo, jdem. Máš, vole. Ty píčo. Kdyby ta Briar nedělala píčoviny, tak to kámo, nechceš Vejnu, vole, s tímhle drakem. Ty píčo. No to nechceš, no. No, když ty tady, vole, maestro, vole, bere všechno a hraje si na tanka, tak bohužel, no. Kdyby měl aspoň ty tanky, i tam je tak držím hubu. Aspoň jeden. Ano. Že? To je prostě, vole. Nic, no, tak vole, teďkon buď budeme muset defovat, nebo musíme vzít barona, vole, protože jestli vezmou barona, tak jsme v píči. Můžeme dát rovnou surrender. A jelikož je Trundle na botu, tak ho pojďte rychle. Podle mě tam jde na susu. Tak když budou furt ve čtyřech, tak je to přijatelný pro nás. Vej na top, to rozmrdaný, pojďte ho. Budou tam nabíhat postupně. Tak to se nemělo stát. A se nemohl použít ani R-ko, takže. Tak, to je GG. Je tam ten na susu a to už je to. Tak, to můžeme hodit takhle a i další. Asi tak. Kilo. Nevědět, co dělat i roku, nechceš jí hrát spíš na to fu, když už? Nyně. Bo jako mě na tom midu rozhodně příjemnit. Bez klidně, jako jde pítě. Jako já na to fu dovedu hrát, ale ty vezme jako ten nasus jako na to, že jako je, na, že
je Bronze Division, tak hraje jak až moc povezdrova dobře. Koho jídal si farmu, taky všechno. To nevíde, já mu nosu se běžně. Vás jako, že půjdu vlastně do té jungle, co? Já si vidím to počkat. Nevím, 22.57, já bych to viděl vole na Aramku a... pak Flex, který chlap, máš 25 minut. Kámo. Na Aramka. Už jsme hotovi. To už jsem slyšel hodněkrát, vole. Ano. Den je ještě dlouhej, tam chvátat. Tak v tomhle tom studiu jsou dvě Aramky, to jsou dvě za 15 minut. Ne, jedna, vole. Takže dvě, chápu. Já tě mrdám, kámo, vole, zítra můžu hrát do Haleluja, ale to už jsem přislíbilo, vole, pokud teda nebude brácha úplně dead po práci, tak že spolu zahrajeme Minecamp. Jo, tak. Ono totiž, on totiž má on má totiž jeden modpack, který mě celkem jako i baví. Já mám Rido, podržíš mi ještě takto Joneho Varty? Já nemám Joneho. Já ho mám, to znamená, jestli mi ho podržíš. Jo. No ne, já ti ho držet určitě nebudu, vole. To je by taky, jestli chceš jako Joneho, tak... Dobrý, chceš to... Já si nemůžu vzít Veigera, aha. Tak jako já nemůžu vzít Joneho, tak platím. Super. Ty vole, ty chceš Jonáše místo Varuse... Já chci Varuse, já chci Varuse. Kámo, ty vole... Když tam máš Jonáše, tak ber, ne? Dík. Já mám Vajglo, vole. Já budeš litovat. Já s tím Vajglem určitě ne. A Satoshi předvede své skills. Své no spirit, své spirit blossom skills. Kámo, nech mě bejt, já už tady u toho napůl spím do píči. No tak uvěděl, až spát nebudeš, vole. Jiná se potřebuje hýbat. To není Yasuo, ty vole. Mám jenom pátou masterku, ty vole, co chceš, do píči. Na Yasuovi máš kolik, sedmičku nebo co? Taky pátou, ale víc nahraných pointů. Vidíš, já mám na Yasuovi šestku, vole. A na Yasuovi sedmičku, vole. A na Yasuovi mám víc pointů. Kylie, Katarina, Garen, Zaya, Pike. Pěkně. Nevím, já jsem přemýšlel o tom, že bych se naučil Zeda. Že bych hrál Zeda, že bych hrál Zeda jako supporta. Nová meta. My jsme hrávali vždycky s kámošem Malphite, Miska, nebo něco takovýho, prostě na kombo, anebo jsme hráli Pantheon s něčím. Třeba Pantheon Draven, nebo prostě Pantheon na jakýkoliv ADCčko, protože jak máš, to byl ještě starý Pantheon, no. Ten byl lepší. Ono s tím novým to, s tím novým panťákem, tak to jde dokonale hrát právě s Fortunkou, s Caitlynou, to je tam prostě nahážeš pastičku, když ho tam zastunuje úplně na klid. Že máš vlastně dva stuny naraz, že jo? No, jakoby jo. Fortunka, když to ještě zpomalí, tak, no. Malphite se hrál furt s Yasuem, jako to si tak pamatuju. Jo, to my jsme hráli v season třetí, kámo, season druhá, třetí, něco takovýho. Takže jako, vole, nebyl ani vymyšlený. Jako, že až takhle. No, zahrajte si Iverna, vole, a Rekera. Furt hážeš buš a ten čurák furt se furt skáče, vole. Přesně tak. A furt ti někde mizí. Já pro ně nejdu. Pojďu. Jak to do piče.
taky sformí. Taky sformí. Bra, vedle. Ne! Pál, berou kuča. Jel, harveska. Tady? A, tak jel, harveska, ale taky. Oh shit. Katiuša, delete. Okay. Oh shit. Kde je naleské mi běrané? Wow. Už mám Jarko, až to bavit. Mě říkajte, že dneska nevyhraju. Vypíšu, až půjdem spat, vole. Ty pičo! Mám Erko. Heal. Nepotřebuji. No. Ale tu Katarínu nikde nefokusuje, prostě vole, já tam do ní asferu Erko a prostě nic, ona žije dál. Skoč ty čupko. Double killage. A jdem pro pentu. Doveď mě. A jo, piče. A moje, vole. Kámo, běžte ale už do piče, vole. Mám heal. Ty musíš dát 30 kilů. No, tak to asi těžko, když mi to furt někdo vyžírá, že jo, vole, a nejčastěji, vole, ta vyprcaná Niko, vole. My máme takový vtumu a fjeho, jak tu Katarínu zastavit a prostě nás sám točí, vole, půl hodiny.
Tak super. Já nevím. Paníko jako stun nemá na tu Katarínu, nebo co do píče? Ne, Katarína si jenom skáče prostě, vole. Ty píče, tady další, vole, expert, vole. Nemůžem tak krásně poukovat. No to je tak kam přijde Katiuša. Nemůže udělat nic. Až ale taky... No, dobrý, ale aspoň že tak. Speciálně pro toho z toho kovačko šetří. Nemusel jsem flashat a potřebu umřít, vole. Nám stačí napoukovat chvilku a pak do nich vlítnout. Ta Katarína zas bude hopsat prostě, vole. Potrefený krvníš tu na celou hru. Varus má nějaký damage, ty vole. Tak. Boom. Nice. No ty vždycky musíš tu Katarínu volet R-ko do ní, jo? A já musím, no. Aby si sem dal hápka mít, pak jom prostě vole nějakýma spellama doklepnem, no. Jako když takhle to, tak jasně, no. A nebo to R-ko prostě dá na tom, když prostě vím, že už je dostat na R-ko. Yes. Ježi, kdo tam naběh? Já, vole, protože už mě to nebaví, vole. Tím stavem tomu nepomáháš.
Fogu. Tak to zabolí. Proč Taníko ultí, kámo, jednoho? Dba. Já potřebuji umřít. Je, ale co pa? Tak tam aspoň nahitoval. Ale prostě, vole. Já nevím. Katarina, to je prostě piči, kámo. Blázu se přehoupne na mě, vole. Týpne aspoň, no. Ale prostě tu nikdo nezastaví, já nevím, vole. Stunu prostě, vole, nějakých bambilion a nic. Jako to moječko vůči Katarině je na plný hovnu, že? To ale máme Lissandru, máme Niko. Teoreticky Satoshi může ultou. Já ultou, ale to trvá a ty Ečkem to trvá, no. Tak ty dva, vole, dementi. Moje Ečko nepočty, protože má ho přeskočí Ečkem. A kdyby do toho naběhla, to beru. Ale jak my dva jsme out, Satoshi taky, tak musí ty dva krety něco hrou s náma, že jo. Ale tak to je zase problém, no. Tak to, vole, to je jedno. No, a ona to vejsne takhle, kámo. Ona utíká, ona to na ní prostě použije, víš co? To je prostě, vole, bych se z ní pos... Ma... Ty vole, už my složí máme. A krájí. No. Jde to je pozdě, vole. To je do píče. Proč tam jde, vole? Vyšel pajku. Trpěl. Ty vole vyprcaný minioni, kurva. Ulta, ready. Ready. Aha. Tak hoši, vole, to je v piči. 1v5 nás vyjebe. Tak co, no. Protože tam máme dva dementy, tupí. No tak to mě poslou. Paníko je úplnej, vole, výmaz. To je v piči. Proč dneska chytáme úplný lobotomy do týmu? Dám ještě pak jednu a...
vlnu, to je sám ještě jednou. Co 3.20, tak dopu ještě jednu stíhám, ale... Nutnej to jde dneska. No nevím, já jsem ještě jednu gameu a jdu. Vím jak ve, jo. Co se děje? Taky update check asi. Jo. Vlází update, dobrý. Tak jedna rychlá, chlapci. Máte verzi? Mě jste dal automatický update. Duffy. No. Ty musíš si restartnout louko. Bo je nová verze už. Mě se aktualizoval předtím, když jsem to pouštěl. Já mám hrát jenom. Mě se, no to jo, mě se to takom právě dalo, jenže mě se ukázal až tako ta nová verze, abo jsem co odobl, mě jsme byli na hře. Jo, aktualizace proběhla, nikoho nevidím online. Už vás vidím online. Jednoduchý. Jo, dobrý. Výborně. Máme cigaret. 14. Dobrý. Jsem v kodu. Ty píčovle, já budu za chvíli mít jeden ten jakoby token v tom, v masteru. No ty vole, jako akali nebo popit. No spíš to popit. Tak mám aspoň nějakého tanka. To full AP se Giovanni. Mám to zkusit? No nevím, já jdu full tanka. Já budu full tanky popy. Pochybuji. Je to nechalo vygrajt, kurva. No, stejně si nezahrajem, takže whatever.
jako. Mají rančky. Až dojde na fight, tak budou v piči. Právě. Budou nás poukovat, čím rychleji na ně vlítnem, tím rychlejší to bude. Mhm. No, spíš doufáme, že jako ten Draven bude dělat taky. A tákali. Satoshi, ty ready? Satoshi v polospánku. Co máš kurva za problém? Stačí jenom, aby svalil hlavu po klávesnici, tak Akali hraje sama. Stačí valet jenom hlavu po klávesnici. Já vím kurva, jak se hraje Akali. Okay, já ti jenom radím, že stačí ne. Valet hlavu po klávesnici. Jedna ve jedna, si to vidět. Nejlépe je to zleva doprava a pak zprava doleva. A furt takhle a tákali ty. Hele, když mi někdo nebude furt vyžírat killy, tak to možná půjde, jo? Máme porovnání Satoshiho s jinou tou Morganou, tak uvidíme. Musíme to zhodnotit na konci zápasu. Já tam skočím jako poslední a vole, dostal jsem hned toho králíka vyjebanýho a Dimitř Pechen, co měli? Jaj. Dívej mě. Draven zatím vypadá, že umí. To je dobré. Já spíš budu doufat, že když tam budu ti dva, že budu já, tak dostane polymorf, vole. To budu já, vole, nebo Draven, vole. Takže v klidu. No, tak. To se rozhodněm pouty proti vole magii, ať to tam bylo taky. Na co na šoro nebo co? No tak to mě poje. Škoda. Trošku to dřív a mohli být mrtví. Trošičku. Bav ty hromad do promrhových masa. Tady tě mám ráda, Satošu. Ahoj. Ahoj, Aničko. Ježiš, já plešnu zase, já jsem kokot.
Ne, pak se máš takhle večer. Co tu děláš takhle pozdě? Nemáš se starat o malou? Chce mrdat. Tebe. Ne, to ne. Nevím, kdo to je. To bych si musel očuchat trochu. To nejde takhle hned na féra. Je, čau. Já jsem zapomněla, jak se jmenuje. To je Důf. To by to ne, že by si musel očuchat. To je Důf, ne. Nebo oblíznout chuť. Potřebuji vědět, do čeho jdu. To je zase konverzace, ty kaps. A jak se zdraví, kurva? A prcám vás, vole, budu se pod tavru pro ty kily chodit. Když tam neumřeš, je mi to jedno. Prej si něco vypiješ. Já? Ty vole. Doufám, že nechcanky v hubě. Ty vole, o mě nevěděj. No, teď už jo, vole. Třeba umřít. To taky chtěl taky umřít. Takže bych si koupil Jack Shaw, ty vole? A cože je tady za čokoládu? Já ji asi nesnu. Ty mě prcáš, že nic necítím. Hele, ta se dneska chce hádat. A je. Jak ty vím, co seš? Víš, to jsi ty, já myslel, že nějaký nový maso. Tebe už znám. Ty seš projeta. Tak to nic. Ty seš takovej zmetek, ty vole. Ach jo, Dufy. No mě z tebe mrdne. Strážník Dufy, vole. Ach jo. Jak se máme, Aničko? No, chtěla by šukat, to je jasný. Na to bych odpověděl, že je trošku daleko. Dívá se, že jsi prdel. Tak zvaní projetla z turu. Tak jeden asist. Druhý asist, pojďte ty vole, aspoň ty asisty do píči, vole, když už nemůžu mít killy, kurva, můžete něco dělat? Nejsem. Můžete do píči něco dělat? Ne. Říká ten, co má jeden kill. Já vás prcám do ucha, držu hubu. Vážně, nic necítím. A kdo se ptal na tvůj názor? Ty? Tvoje kráva vedle. Musíš počkat, až půjdu na řadu, já chodím vždycky poslední, abych udělal větší díru. Ale víš co, Arty? Ty jsi říkal, že ty chodíš, že si půjdeš chodit pro takové podtavrvy. Tak já si začnu tak. Hele, Satoši, co řídíš jak? Mám teď konc před zkouškama, před závěrkama, čekám jenom na termín. Já dělám cikan, jezdím každý pátek. Oxidovat. Jo, co mám v řidičách pořád na cajty. Potom s papírama tak budu jezdit všude možně za všema možnýma i nemožnýma lidma. Je, Mikey, já jsem tě zastunoval, sorry. Pohoda, já jsem popina. Ty potom můžeš někdy na přechodu přejet, víš co? Ne, já lidi nezabijím, zbraně jo. A kdo říká? Kdo říkal, že máš zabíjet, to mě nezabije, co? Na kouru 11.
to trošku odpinkne jako a to už se pak zabiju se na té chvoji. Pičo vole, no. 1000 let stunů. Dobře, tak děkuji. Mrdá ti. Očividně. Špiordolený bambuša, jdu v dupy výjebat. Taky možnost. Jak říkáš? Dobrá. Jak se máte vytr? O, dobrý. Bylo už i líp. Asi tak. Mohlo být i lépe, ale je to v pohodě. To je smůla, takže co? Já nemám Mirko. Já nemám vůbec nic, to je ještě lepší. Ani penis? To seš chudá. Jako jsme na stejné úrovni s tím, že máme dvě dcery, oba dva dceru, takže asi jakoby mám. Bohužel. Adoptovaný. To já nerad. To většinou bývá moc, nebudu říkat jaký. Teď nekorektní. Takzvaní kukačka? Takzvaní Roblox. Takzvaní Roblox, domovská obrazovka. Proč ty kurvy fokusují mě, vole? To co jim trobat? Ticho, kdo si děptal na názor. Fokusujou tebe, jo, kámo. Teď výjimečně ne. Teď výjimečně ne. Tam ty malá kundo. Já bych řekl, že tebe fokusujou jenom když já nejsem živej. Ty nemusíš Aničko, neboj. Ty nemusíš chodit. To možná má seš, ale jsi kurva, to fakt nevím, nezjišťuju si. To je věc, kterou si nezjišťuju, protože my to je strašně víme, kde. Každý jsme jakým šma. I am a bush. Ano, a Arty je křový, jako to bývá většinou vždycky. Tak to šlo rychle pryč. Kdo se odpojil? Já nevím. Anička. Jo. Proč? Snad se neurazil na mě. Ne, já nevím. Asi má své dny. A nebo jí vypad internet, to je ta druhá varianta. To je u rodičů. Já proto na do troupy nedostala, tak šla nebudu dál. Jak ty pentuborci, já vám jí vystílu. Zabíjejte to, já tady čekám. No, tak to je píči, už jsem odhalen. PG. No penta, adios. Dostaň to zemlej do svě! Tatoši, ty jsi support? Ne, tvoje máma. Ty vole. Tak to jako... Tak jo, jdem. Já to jebu, neudělám nic. Pak ty kurvy fokusují jenom mě. Hádal bych se. Umřel jsem první smysl, ne? Ne. Ten Aatrox se vždycky jako první zaměřuje na mě.
Já dostávám teď furt stuny, já někam skočím a i hned boom, kámo, neudělám nic. Jako vůbec nic. Poznám. Pupíku, už běžím. Pupí. To do půče. Nazdar. Vodka, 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 suka pijáč. Blázen, řezník. Je to řezník. Tam nejdu Morgano a Cersei. Sorry, jako mám rád svůj život. Tu kali mi tekla. Tu kali. Počkej na mě. Musíš mi tanknout pentakill. To je vtipný, že já jdu, až už nic drhaj, vole. Za 10 mám ultu. Ajo, já mám hned flow, vole, jen si někde ukážu, mám flow, vole. Tam jako nemáme jak jít, no, tak daleko, bohužel. Pohoda. Teď jo. To víš, že odejdí vodku, vole. Chci s tebou vyjebu kaďáče. Rychle, půjčujem, půjčujem. Ten je živá. Tak aspoň budu dřív živej. Půjčněte to hlavně. Teď nám pochcípejte, ale. To držel, co šlo. Yes, turete dole, to je dobrý. Akali, kill. Ty vole, to je porcovač, kurva. Ty píčo. Já nevím, kde jsou všichni, kurva. Jedu! Jím. No, ale my tam nemáme jaký. Tak, ty pálíš do piče. A teď. Mě furt slovo, to je v půjdě. To si mě to nevím, že je. Jako na rovina zečové rozprcáme, vole, sračku. Nemáme drive na borci. Jak já to koukám, no. Stavkuje. Tam nechoďte, vole, starám na to. Oni si myslí, že tady asi je. Vole, starám. Už jde ten pítus.
Mhm. Jo jo, jde. Aha. A ti lagy nejde, bylo. Kamo, ty jsi v blázen, co děláš? Já jsem tanky popy. Mně se tě reálně bojí, co si děláš prdel. To mě bojí, no. Ještě nemám ten tanky i ten další, co bych potřeboval, no. Tak, GG. My zas prohrajeme kvůli jednomu kokotary, ale to není fakt poté. Neprohrajeme ještě. Myslíš, že já počnu? No, když tam to, podle mě ne. Jako pušlo nám Tavre, jako když spíš mě už to jako nedopušlo. Myslím. Nebo nemusel, myslím. Nevím. To pušlo. Tak to. Ty pálíš do píče. To je dobrý. Takhle jo. To je jiné. Ne, chápu, to bej. To jsem dostal za dělo. Nevím, pokládám si dost podobnou otázku. Jako, nebo co jsem řekl? Co jsem to dostal za delete? Jo. Vy tak dostanete, já se jdu doplnit životy. Jo, a jak, prosím tě? Jo, počkat, varmok. Mhm. Věc, kterou tady zrovna jako momentálně potřebuji, jako asi nejvíc. No, zase vytehl z Bazy a zase se vrátil, čura. To je pušujte borci, jen se tvoje uspalnu. Jednou odchvítě jeden z den ende. Budem poukovat miniony, ale jak mě počuju, tak to. Zas má jen pár jich odpálit schválně. Moc hem. Ty tam naběhneš, ale my umřem. No, umřete. My dostáváme brutal, kámorek. A když dostanu polymorf, tak... Já ti mám prostě jak pomoct. No tak co je? No co je? No co je? Pojď si pro mě, dělej. Pojď si pro mě, ty malá píka. Mě nejdou, vole. Já nestihnu ani to ani použít. A jde ten čurák, vole, drejvnovský do piče. Buzerant. A tomu se říká the end. Jsem až rád spát, ale nemám nervy na prle, vole. Da. Jak mi bylo dobře, vole, jak by mi bylo dobře, kdybych šel zase spát, jako jsem to dělal poslední dva týdny, vole. Já jsem prostě, vole, v půl osmí s malou, vole, šel spát. Měl jsem klid. Nic mě nestralo. No, no. Já radši už to vypnu, ať mě to nesvádí na další kamesku. Ono už je s tím jste 12, ty píčo. Za 5,5 hodiny spávat, ach jo. Jo, jo, mám to dost obdobný, ty vole. Strašně se na to těším.
No každopádně lidičky, já doufám, že se vám ten streamaček líbil, pokud je, tak nezapomeňte nahodit followisko, případně pokud jste přišli později, tak mě můžete podpořit i na mém YouTubeovém kanále, kde bude záznam z mého streamu, můžete nahodit lajčisko, followisko. Jo, dnes račky plácá každý den, to je jedno. No, chtěl jsi prostě, ty si to prostě neodpustíš, že ne? Ne. Já to mrdám, fakt. Tak to enduj za mě, fakt rovnou, vle. Tak darvi, starý pičky. A to jsem? Ne.